Peggy 18. You don't seem surprised to see me. I'm not. This isn't a social call, Rucker. I'm here to take you in. My people and I will resist you. Innocent people died in that bombing today. The augmented are suffering a genocide. It begins with demonizing us, treating us as less than human, exiling us so we are forgotten, and then exterminating us. You getting pissed enough to end this guy yet? I got a no-kill order. Who'd have thought he'd done enough to warrant extreme prejudice? How dare you speak to me of peace and fairness? On behalf of masters who hide in the shadows and murdering without the courage to proclaim their convictions in front of the rest of the world. I suspect there's a power struggle brewing within our organization. Some people inside ARC are less committed to our ideals. Then help me find them. Somewhere down there, hiding in plain sight, is your real terrorist. I can only fight enemies I see. Then isn't it time you brought them into the light? Tak dámy a pánové, dobrodruzi všeho věku, já vás opět vítám zde u mého pokračování na našem průvodci Prahou. Ano, je to česky lokalizovaný průvodce, proto hovořím česky. Vítám absolutně všechny, kdo jsou online, dámy a pánové, a momentálně jsem si na svých special augmentovaných brýlích vypnul ikonku zobrazování spotřeby energie baterie nebo spotřeby baterky. A ta zžrala veškerou energii z 80%. Momentálně všechno OK. Tak to byl menší takový for spoilerovitej na to, co bychom za chvilku měli opravdu vážně řešit. A momentálně, dámy a pánové, pokud se nic nebude dít, máme to vyzkoušené při streamy volání. Dobře, nějaké technické legy doma. Dámy a pánové, momentálně jedeme graficky absolutně ultimátně naplno. Vynechali jsme Direct 12, nevím proč, Direct 12 mě dělá osobně problém, i když jsem to stáhnul na nejnižší. Tak tvrdil, že nemám dost výkonnoční paměti na to, abych to roztáhl. Což je bullshit. A momentálně, jak si můžete opravdu všimnout, mluvám se, můžete všimnout, tak víme, je hloubky v obrazu, ostření. Jedeme technicky na ultra.
vysloveně ultra. A obrazovka. Stáhli jsme Direct 12, bohužel jsme vypli Direct 12 a vypnuli jsme, bo nemáme teda žádný mesáčko. Teda mě nepovolí ani dva a měl bych vydržet až no. Měl bych ustát 4, s tím, kdybych ne to, tak bych mohl ustát 4, ale tam takový rozdíl nebude. Bo respektive ten rozdíl je značný na MMAskách, ale bohužel to já bych neviděl. Tak. Dámy a pánové, máme tam teda i teselace, co je to všechno, tohle je boží. A můžu ukázat přímo v praxi, to je krutost. To jim tak nějak divně, to nevadí. Není ono, paralaxní mapování, o. Je. No, taková vychytávka. Jsme zapli paralaxní s tím, že by to mělo být problém na 12. No, jsme to vyřešili na 11. Dámy a pánové, v tuto současnou chvíli hrajeme na Direct 11 a jdeme na Ultra. Jdeme na maximum, co to teda dovoluje. Dobře, tak jsme se nějak poradili, FPS kam mám lepší, jak vy máte záznam. To není tak klidný už, to nevadí. Tak, já tady přestanu bloudit a začnu okamžitě něco dělat. Takže my máme správně nastavenou, najděte v knihu pectví kolera. Tak a dle mapy to je... Ve mapě je to tamhle, ano. Ve mapě je to přímo před námi. Tak, se to sejmu. Doufám, že už nás teda nečeká žádný technický problém. Hola, do you speak Hablo English? I don't want to speak to you. Why? Why? I don't want to speak to you. Okay. Dámy a pánové, tady je největší magor celý hry. Street is off limits on your back. Private function. All businesses are temporarily closed. You're trespassing, Metal Man. Ten roku mám mapu, kde by mě to mělo. Jo, a tady vidím. Tak jo. Dobrý, já jsem se nezorientoval na mapě, sorry, já se tady točím trochu. Jako většinou mám lepší přehled. Tláře jsem se pak třeba nestratil, ale... Já to chápu, vole. On mi řekl, že mě tam nepustí a s tím jsem dostal. Do not push your luck any further, comrade. You, stop right there! Yeah, you! Watch out on your knees! Now it's gonna bomb! Hands behind your head! Like this? No pánové, je tady granát lomet, ale nejsem si jistý, jestli to stojí za tvé potíže. Jenom aby jsme si rozuměli. Tak, ho tam necháme spinkat. Upozorním, když se pak v průběhu hry budete cestovat mimo mapu pryč, tak už tam pak nebude. Nebo respektive až to budete chtít vzít v onu chvíli, kdy půjdete okolo znova. Když půjdete znova okolo tady to na kříáků na začátku, tak tam nebude. Pozor na něj. Klidně se můžeme podívat do autíčka. Tam krediči, paní to nepípalo. To je dobře, to moc dobře. Ok, tady nic není. Policajt, no. Jako klidně se mrknu, že jo. Jenom tak jako lopnu. Ne, vůbec ne, sorry, pohodě, já. Augmentace titán. Zablokuje skoro všechny. Musíme občas dokončit větu. Loze. Kulička lásky, volím. Hello? Potřebujete vstupní kartu cíky do půlku. Tak to je mám mnohem stabilnější FPS, byť jedu teda úplně na plno, co teda ta hra tam pustila, tak já mám mnohem stabilnější FPS, a kdyby náhodou něco, tak by to klidně vidět, klidně upravím, nebo něco s tím dělat. Prostě se mi to táhne, ale možná není to schopný natáhnout. On je to nějaký, nevím, podle mě, abych jsem takový problém neměl, problém. Já jsem to hrával, tak jako hrál jsem na vysoký, ale hrál jsem na 12. Nevím, proč mám teď takový problém, ale to nevadí. Tak je to super Praha.
naše krásná Praha bude krásná vždycky. Vzhledem k nízkému výskytu augů v této oblasti měl augský incident na africkém kontinentu velmi malé dopady. Tento alespoň oproti zbytku světa, stejně jako některé státy Jižní Ameriky, se africké národní státy pokusily chopit příležitosti a zaplnit ekonomické vakuum, které vzniklo ochromením vyspělých států. Nicméně tomu zabránila Čína, která tvrdě hájila své zájmy, jak na samotném kontinentu, tak globálně. Ona by měl být asi tady úplně na konci, dáme pane, ona by měl být asi na konci. Pravděpodobně největším dopadem byl nedávný příliv augských uprchlíků ze zemí Evropské unie a zbytků východní Evropy. Přispěly tomu převážné nulové regulace augmentací, které byly oproti tomu v ostatních zemích světa čím dál tím více přísnější. Jaký vliv bude mít tento příliv obyvatel na budoucnost kontinentu, ukáže až čas. No, bacha, oni ho nebudou potřebovat asi tolik. Tak, na budoucnost kontinentu ukáže až čas. Pozor, ono se nám to tady jakoby kříží, já už jsem na to upozornil v předchozím díle. No a když si to sroluju dolů, tak upozorním na to, že vidím všechno. A druhá stránka v podstatě zobrazí zbytek něčeho. Tak, to by bylo dobrý upravit, to by bylo dobrý asi upravit. Tak, já se udělám tady krávečku na toaletní věci, frisbee, kouzený křížek, kroužek. A počítač. Takže pane Eduard de Brody, tohle je upomínka na smluvčitou služou, které se oficiální kanceláří provolávání. Vzhledem k chatrné povaze vaší žádosti o prodloužený legálního statutu budete muset zaplnit více peněz. Takže říkám, dělají. Že mi jako povyšají, to mi nemusí líbit. Ještě. Tak, dáme to tady jako to agentskou. Je, pozor, letí to. To klouže, ne? Tak jako, že... Je, to bude ty, a to bude škoda. Jdeme, panové, dostavte to. Aj. Hopla. Koukám, že tam vzadu něco není schováno. Krabice. Ha! Já se přeslyšeli, to nevadí. Ale podívám radši. Tak teda tady nebyl ten pán, co jsem ho hledal, to nevadí. Nějaký kousec, ano. No, augmented security. No, augmented security. Jau! No pane, tak tohle uvidíte, až poletí Assassin. Přímo ksichtem. Tak, možnosti, sorry, dáme pane, udělám jednu changeovou věc a dáme tam ten detailu vysoký. Velmi vysoký, dáme vysoký pouze. Tak to necháme a uvidíme, jestli se to hne. Jaj, poskočím, mám si rozbil teda čelist. Dal jsem ten správný slovo na správnou končetinu. To není končetina, to nevadí. A šroubky, dobře, šroubky. Pipson, dobře, Pipson. Nahoře není nic, šroubek. Je tam něco na prodej, součástka, lednička, tu si domů nevezmu. A co máte na úplně jsou prášky. Oni si ruce, kdyby náhodou jsem tu nechal nějaký stopy, přece jenom jsem chytrý, že jo, policajt.
počkej, teď já mám ruce z kovu, ty nenechávaj otisky. Mhm, dobře, dobře, point to godit. To se mi nelíbí, na co na něj bude určitě. A kvědečka! Přece, no to jsem si teda promo. Tak, já vidím, že to je zahajkovaný. Absolutně nerozhodí. Tak. Dáme se tady pánovi na zoubek. Anomaly detected. Trace program initiated. Nemůžu. Tohle potřebuji. Já to dávám. No jde ten. Tak pičovina. A co zde ne? Byli jsme blízko, byli jsme sakra blízko, stejků. Poslední vteřině se mi všimnul kulomet a rozstřel mě na kusy. Zbyla po mně jenom noha. Tak, zkusíme to minový pole ještě jednou. Já chápu, že je to Aktron, ale je to reálný. Anomaly detected. Trace program initiated. No dělej! Ježišmarja, to se... Já prdel. Kuráč, já jsem se tím trošku zahajkoval. Tam jsem se v tím zahajkoval. Anomaly detected. Trace program initiated. Druhý to nám jde. Zadný. Paráda, Omega Lul, nehráli jsme, byla to bitva, ale máme 100 XP, tady z toho jde sráče. Gratuluji, Felice, s radostí vám můžu potvrdit, že jsme vás na základě vaší žádosti přijali na plný úvazek do Sátru. Všichni náboroví pracovníci z Prahy jsou zvoláni do města Ryabí jako Máhu. To znamená, že se k ním připojíte jako největší členka našeho týmu. V brzké době se vám ozve náš přepravní tým, který vás během tohoto týdne přestěhuje. Rád bych vám touto cestou jménem společnosti Centau rovněž poděkoval za veškerou náročnou práci ve stížených podmínkách, kterou jste odvedla. A tak dále, tady šáša. Taky mě to mrzí, Frost. A opravdu ti rozumím. Ačkoliv jsem se večer chovala jako naprostá kráva, neměla jsem ty věci o Centu říkat. Nejsi kvůli ním nijak špatný člověk. Očividně je pro tebe ta práce dobrá. Rozhodně je to lepší, než čistit hajzly na nádraží. Ale tvůj scénář se mi stejně nelíbí. Když jsi mi řekla, že od té doby, co mám přes časy, ti chybím, myslela jsem, že mi dáváš za vinu, že spolu poslední dobou tak málo mluvíme. To proto jsem se rozčílila. Za pár dní mi skončí noční šichty, tak co takhle se zkusit někde opít, než odjedeš. Bude to tady bez tebe osamělý. Holka taky zapomněla, řekla. To je holka s holkou, nebo jako teď ten horní zátek, jako mi zpívá, kdo je teďko, sorry, tam je moc A na konci, dobrý. Uvidíme se, já přijdu domů. Melx, z toho víme opravdu hodně, pokračujeme. Mel, cítím se po té naší včerejší hádce hrozně, promiň mi to. Vím, že to pro tebe bylo těžké vidět mě tak natěšenou, jak mluvím o odjezdu. Nakupuji nové oblečení a přitom jsme ještě minulý měsíc málem neměli ani na jídlo. Měla jsem na tebe brát víc ohled, ale když jsem já měla takovou radost, kež bys mohla jet se mnou. Dokonce jsem se i ptala, jestli tam pro tebe nebudou mít místo, ale řekli ne. Proto jsem se pak naštvala, když si řekla, že mi na tobě záleží, ale nezáleží. Ale teď, když mám opravdu odjet, mám pocit, že tě opouští. Možná jsi měla opravdu. Já jsem měla pravdu, že v Santeu je jen předstírají, že se chtějí o lidi postarat. Ale já si takovou příležitost nemůžu nechat ujít. Prosím, pochop mě. Miluji tě. Posí. Tak jo.
Tak holky, to tady je vedení nějak nevydechali se spolu. Jejdaš. Já. Pak velký a dobrý, skvělý špion. Právě absolutně nevím, co dělám, ale vím, že to dělám dobře. Vlastním vztahu mezi jednotlivými státy Unie Ruský a stále agresivnější postupy přesnažit a tak dále. V pořádku ze strany vlády přinesli málo užitku, no pár to asi nemůžu to tak dotit. Mě tady zajímá momentální návěr, tak je nestratím nic. Mrkneme, jestli tu nemají nějaké tajné dveře, po případě. No, vypadá to, že ne. Sorry. Tak, já se skvapnu dolů. Teď leží, kámo, teď leží. No, mám jednu špatnou a druhou ještě horší a ta třetí je nejhorší, kterou chcete slyšet první. Státní policie je povinná. Pro svou vlastní bezpečnost vyčpejte jejich pokynů. To je přesně ono, dáma. Kdybyste se měli někam dostat. Don't forget about your permit authentication card. Okay, I'm going to get a couple of those. You sure? I do not think that sounds right. Dáme, nechci sundat tejpka, protože. Elena would look better if she did what I am. Wearing these uniforms. Try to look professional. Okay. Nine. Defas. Durate. What did I mean? Zajímat o to, jak moc jde vystavu, pokud mě uvidí. Uvidí, je to debil. Je to něco zahlí. A! Kudy jí máme vevnitř. Šéf tady neví, co dělá. Happened to them. Vůbec, abychom se náhodou neprozraďkali, když my nemáme. Dáme, pane, umíte se někdo modlit hodně rychle, protože jestli se otočíte k tomu, takže to já nedám. Takže takhle. Promiň, kámo, musím si dobít paperky instantně. Razor, Wiffany, Dark, Delphu, nebo jak mu říkat. A máme pruser. Je nás civiloši. Takže za půl dopředku zahle na to se. Dáme jedou. A pozor! Tamhle někde viděli Ed Pana z losím kose. A? To je ono. To je haličana.
být bezpečná zóna. Takže se nikde nic nedělá, pane šef. Lec. Špatnost. No dělej. To je moc špatné, to je víc než špatný. Jsem zeslonil. To je jako skonil, ale mnohem víc. Ale jako vyšlo to. Ale... Dělám do mapy, ale já mám. Takže tam se jinou cestou nedostanu. Panu Kolérovi je to jasné. A se tam líst přes střechu, tamhle přes to se dá tam líst přes střechu. Jsme mohli zkusit, se přečudáme. Ne, tak zkoušnu. Ty, on se ještě chytí, jo. Ne, jo. Tohle nepřelezu. Sorry, tudy to nepůjde. Budu se muset kamarádsky vrátit. Diva. No. Vím, proč se chyt toho a ne toho drátku. Uděláme gentleman. Bude. Je to takový trapný, já vím. Já vím. Takhle bych to neudělal ze spodu. My frame rate to air radar, to jsme měli. Ne, já s tím nebudu dělat to absolutně nic, ale tím zkusím. No to vertikálku, jestli to s tím pomůže. Dáme se ať. Dva. Trojka to stabilizuje, ale nevím, uvidíme, co to udělá tohle. A... Neboj se chtít restartovat, že ne. A nevím, jestli mi to třeba zabrání lagu. Tak by pocuká občas. Pomůže. Nebyli to. Aha, to jsem dolezl daleko, že? A mě to se dalo víc. Try to look professional. Víte, že jo, víte, že jo. A. Jsem se nemohl schovat a nemohl jsem na něj zaútočit, už to bylo jedno. Jsme tu šanci propásli. Zahodili všechno, co jsme mohli. Se dostaneme k Kohlerovi, teda doufám. Co to tady je? To pět. Co zajímavčího, spam nic. Uděláš nic, kam neuděláš nic přesně. Trace program initiated. Že bude jsme předstih, úplně posrát, nevodí. Access granted. Dáme pane, já jsem po logbooku, jsem to říkal. Jsem to věděl prostě. Deaktivovat, tak. Jsem tady vyprl bezpečnou za 30. Dobře, no to nevodí. Jsem absolutně nepotřeboval. A ty body se hodí. Don't forget about your permit authentication card. Hey, would hate I just to be want to check your documents. What are we doing now? By mohl. Doc Larry. Show me latest papers. Otherwise you cannot go through here. Yeah. I know the drill. We will be smart. Or coquettive. Talk to. The drill has changed. Too many forgeries. All OGs must now carry a supplementary permit authentication card. Do you have this card? Augové.
pozor. Takže musel jsem jim nechat ve svém druhém kabátě. Trik, podvez, ale já jsem obdobný slib, takže... Nemám permanentku, jasný, to s lidmi, pro které pracuju. Ty se o to postarají, že? Nebojte, já tam dojdu a přinesu jí. Vynadat. Ale ty, s mými doklady nikdy žádný problém nebyl a ani s mým žádným nebude. Takže tak měli lidi toho And who do you work for exactly? Does it matter? You worried I might outrank you? Of course not. These rules, they apply to everyone. Besides, I am regional director of document checking. I report to God directly. It is God who tells me that if you continue this way, without proper permit, I am morally obliged to shoot you. Tak si to mám představit. Is that right? I know what you're thinking. It's terrible the way they make laws against your kind. But listen, maybe I can do something to help. We could come to an understanding. What kind of understanding? Lucky for you, I know a guy. An expert in permitification. A document agent. He offers permits, authentication cards. Arimě, co se mrdí? Už mi policaj říká něco takovýho. V tu chvíli bych smutřánu pro telefon, no more hassles. Dítce, no. What do you say? Počkej, já mám vlastně odsmaknu jinak. Připadá mi, že si prostě obohacuješ na úkor Augu a nezneužíváš jejich paranoje. Mám styčený prst, takhle s ním hrozně děsí vymávám. To je zajímavý slovo. Ten dokumentační agent, o kterém mluvíš, to on všechno vede, to on ti přikázal zastavovat Augy a nabízet jim tuhle příležitost, jak s nimi obchodovat. Takže kdybych tu chtěl jen tak nějak projít a měl bych ten speciální dokument, který po mně chceš, existuje způsoby, jak to obejít, který po mně chceš, neměl. Vyjedná. Supposing I wanted to pass through here right now, before getting this special document of yours. Any way for me to do that? Sure. I suggest our pay and go plan. It consists of you paying me, and then me letting you go. You mean bribery? Wink wink, my friend. I prefer the term standard fine. Tell you what, I'll even give you the good citizen discount. Just this once. Ceny se bojím. Vypadá mi, že jsi prostě obohatil na úkor Algu a tam se nic nezměnilo. To nemám prostě, nemůžu ti dát 700. Teď a tady na místě ti můžu dát 700, anebo můžu mít XP, když půjdu někam jinam za agentem. This document agent you mentioned, is he the one in charge? He gets you to stop Augs and offer them this opportunity to do business with him. Go see for yourself. My friend has documents to pass checkpoints, to keep police off your back, to get into parts of Prague you never knew existed. Tell him Drahomir sent you. You'll see. I give you address, yes? Well? Alright, give me the address. I think I'd like to see who's behind all this. Čekáška. There's a courtyard behind the apartment building. Very easy to find. My friend will be there. He will get your latest permit card. Just pay him ani nepotřebuješ, víš to? And don't ask questions. To je hamba, vole, nosit takovou uniformu, ty kokot. What else? Máme tam nějaký šílený efekt. Tak, setkej se s dokumentačním agentem. Hope you met your quota today. You think police at checkpoints spend all day yapping? Na stanovišti. Tak, projekt bych se mohl dojít zeptat tady nějakýho padělkáře. No. Bude to houkat, nebude to houkat? Bude to houkat a nic tam není. Tak, to bylo podělní.
Dobře, takže na auto jsme nikdy nešáhli, že ne? Já myslím, že to tady zavéhejko. Už někdo je vedeně probral, že jo? A tohle kam to vede, zase někam do... Neprobourám asi, ne? Don't out. Tamhle vypnou, dobře, dobře. Dvě bedny tu nemám, že bych přišel po dvou bednách. Vlastně kam to vede a chci tam jít. Vede to někam do nějaké místnosti, tak se do té místnosti klidně podíváme. Blit, blit, au. Tak, to mohlo být efektnější, kdybych neřval jako holka a... Dobrý, tak jsem to vypnul. To budu muset jí hacknout, že ano. Tak já to nehacknu, tak si to nemám. Musím, já to vede někam do... Tam pak to asi vede. Pak zase zjistíme. Hala, co to tady? No jistě. Jaké výrobní díly. Podívám teda, co to tady kluci chtějí. Vede k nám domů, do paneláčku. Nevedou jména radši, jenom čísla. OK, víme, jak to bude. Chápem pointu. Tak kam, já ti prohlídnu auto tady s českou značkou. Teda není česká značka. Teda ani náhodou. Tak, Gangsta. I don't handle new customers. Okay. To zmrzalej, dáme ho bejt. Já, to začalo pískat, nevadí, máme z toho... Taky se dá dostat do ta auta. Dá se tam dostat, potichu. Nebo nejlépe, až tu nebudou. Tak, spoiler teprve řeknu. To, aby tu nebyl, jim k tomu musíte pomoct. A pak vás neuvidí. Nebo vtipný. Tak. Já se... Tak. To můžu líst. Můžu po něm hodit po pevnici. No, začínám přemýšlet jako fakt špion. Tak, what you say, man? I was stopped by someone named Drahomir at a checkpoint. He sent me here. Apparently you help Oggs with documentation and upgrade their permits. You have the money. Má taký divný přístup, Kano. You pay to get your name on the list. Melina upstairs, she works on your shiny new permit. You well, come right. back in 1 week to pick it up. Standard pickup fee will apply. How much do you charge people for this? Not people. Well, talks. 35,000 credits. Ani se to nesnažíte skrývat, co? Prostě jen bez mrznutí oka odbíráte auky a kolik jen můžete, píčo, vy toho sázíte ve velký. Tvůj kamarád říká, že tentokrát je to na účet podniku, protože jsem prý moc fajn chlap, ne? Ty debile, si myslíš, že 35 tisíc kolíků nosím u sebe? Chuj, já jsem začal a mám 9 a to je dost. Dobře, vy se začínám, měl byste mít tak kolem 10 až 12, si dá, možná i víc. Your buddy said this one was on the house because I'm such a nice guy. Drahomir would never say that. What would he say? Something like, "Ano, říkal, send you for as much money as ano, říkal, look, just give me what you have, and I'll put your name on the list. That's how it works. Melina does surprisingly good work. Puts more effort in than we ask her to. I think I've heard all I need to about your office and about your friend upstairs.
tohle. Gonna try my chances without the papers for now. Suit yourself. Čo, oni to neskrývají. Only a matter of time before they come knocking at night. OK, Ben. OK, pane Batman. Takže hele, máme to normálně frontálním útokem, čekit. This area is restricted to you, Og. Pohodě, já jenom procházím, co já mu říkal. To říkal uvnitř. What is it? Maximální retard. A on vytáhl samopál. Ano, dámy a pánové, hrajeme to na Dejmi Deus Ex. Hrajeme to na třetí z čtyř obtížností, která je dostupná až po dohrání a tak dále. Takže jsme nějaký že myslíme jejich inteligentnost. Prostě chvílám tady do toho brady. Tady je nějaký bok. Parsepe Ados Astra. Krácení od Astra, což v překladu znamená přes překážky ke hvězdám. Jsme komunitní skupina založená roku 2028 bývalým americkým vlastencem Royal Corbinem. Naším cílem je pomoci blížnímu svému a integrovat augmentované skvěry do naší společnosti. Věříme v to, že skrze soucit, pochopení, úctu dokážeme znovu nastolit křehkou rovnováhu mezi lidmi bez umělých vylepšení a augmentovanými. Ve chvíli, kdy se naše pokojné kázání střetává s násilím, ve chvílích, kdy jsou nevinní bytí uvězněni a je s nimi zacházeno, jako by byli něco méně než lidská bytost. Ve chvíli, kdy obyčejní občané hájí a opovrhují augmentovaný. Haní a opovrhují, mají to dobře? Dobře. Opovrhují augmentovanými. Ve chvíli, kdy se toto vše děje, nemám jinou možnost, než zakročit. Ve chvíli, kdy jsme nuceni zakročit, bojujeme proti soucitu a pochopení. Okay? A tady je ten zbytek. Čel. Bojík. Ne, dáme pane, jsme momentálně někde jinde. A ten barák jste prošli. Ano, máte postřek. Jo, našel jsem tu devít. Kámo, co je to tady za hnízdo? Jsou výrobní díly. Tady pročekuju, jak to. Tady tak projdu. Jo, komputer, hele, myslím, že ho nevšim. Ale tady kreditka, je tady pivo. Nevím, kolik jsem dostal za peníz. Alkoholos. Připomínáme, že v Praze až do odvolání platí stav nouze. Okej. Okay. Tam jako kravinu, tak já se půjdu barát. Dva dny. Půjdu kladněji, protože já hledám jednu specifickou věc. Nevím, kde je, to je dobře. Klinko, slyšel jsem, co se tu stalo Tomášovi, nevím, co říct, kromě toho, že je mi to moc líto, když jsem o tom bombovém útoku slyšel, ani v nejhorších snech mě něco takového nenapadlo. Člověk si nejspíš vždycky představuje, že se to nikoho z jeho blízkých přece týkat nemůže. Můžu pro tebe něco udělat, jestli budeš chtít, mohl bych přijet do města a pomoct ti s malým Piontrem. APT. Okay. Oznámení o výhře, s radostí vás informujeme a tak dále. 135 táců. Dobře, 135 táců, z toho bylo 300 000 e-mailových a tak dále, blá, blá, blá. Více než 2 milionů firm a tak dále, bly, bly, bly. Dobře, no tak to bylo super, asi 100 táců, který vyhrál. Tak kde je najdu? Asi neudělá, že jo. Vidím jiný lagy.
Tak, nevadí, jdeme dál už. Dámy a pane, tady jsem stále v Creed Zone, to znamená, že to všechno OK. My nemůžou nic udělat, když se mě nevšimne. Stane přesně tohle. Menší dolů jako teďka a nezmůže se vůbec nic. To necháme, tamhle neví, co dělá, kouří a neví, že kouření zabíjí. Něco ti vypadlo. Tak. Jsme zničili domobranu, onem se podívat na venko. Tak. Ježišmarja. A, kurva jsou v pohodě. Mámhle dva. Že mi neudělání. Je to v pohodě. Mohl by začít šíleč, ale je to podobně. Tamhle je nějaký radaroskop, tak ho necháme v odletě. Tamhle ten debel se absolutně ničeho nechýmne. Ne, ten uda, co? Já ti zakrou tím krikem. Je. Jo, on má u sebe nějakou zajímavou věcičku. A má to být. Chování úzlu, snižte bezpečnost úroveň a tak dále, snižte bezpečnost nic. A tyhle tohoto věci. A potvrzují Bowerovu a Boroda. Bylina je celý den nahoře a falšuje jejich nový povolení. Před dokončením z nich ale úplně v pohodě dostaneme ještě dvě pletby. Pak jim dává možná tak maximálně týden, než je stejně odvezou. A než tomu dojde, mohl bych z nich dostat 3, možná i 4 platby za aktualizace povolení. Máte z nich i 6, debile, kdyby se snažil, že jo? A teď na tvůj neřekneš, že tvůj řekneš půlku, abys byl ohromnej. Čau, kámo! Sorry. Já jsem se chtěl zeptat, jestli nemáš cigáro, víš, jen tak to. Pozor, on může vidět jí dozadu. Má oči všude. Mrdě. Lehni. Kdyby náhodou jako měl problém s tím, že tě viděl. Tak. Já mu ty znal to auto, že ne. Mě ho nechtěli ukrát, zůstali ale prošukat. To v pohodě. Tak, se jdeme podívat teda semka, protože tady nás zavedl vedlejší akce, což byla papírování, aby jsme tam prošli přes ty policajty. Já bych je teda prošel i jinak, ale tohle bude asi zajímavější, takže uděláme nějaký boros a nás to táhne přímo do baráčku. Tak, já nevím, jestli se dá otáčet mapa, asi těžko. Že my to máme stabilní, víme, kde jsme a tak dále. Že my se tady tudy potřebujeme dostat k tomu panu Jánoskovi, aby nás aktualizoval, aby nás dal dokupy. A tady je nějaká paní, která nám otevře cestu přes ty policajty, aby jsme nemuseli být pozlán, protože tady augmentované lidi opravdu nemají moc rády. Tak, se podíváme si to nebo nic. Jo, nějaký věci, dobře. Tady máme dál zajímavého. To co bylo? Tam úně s těma brnama. Je tady kapesky s prostě? Milena. Drahomil říkal, že se Milena včera v noci zase pokusila vyblížit ven. Všichni proto dávejte pozor na její ventilační šachtu. Má moc práce, než aby se mohla vypařit, kdykoliv se jí zachce. Omega. Jo, tady je nějaká ventilátor. Jo. Máme tady další aktualizace vrtulový záběr. Kolikrát tě musím připomínat, abys nikde neměnil kódy.
Koníčky a hračky představují odkaz mojí matky. Možná, že už to tady nepoužíváme na výrobu hraček, ale stále to využíváme a mamčiny kódy se měnit nebudou. Takže kód ke skřínce napravo musí být 1998, což je rok, kdy vymyslela vrtulovýho žabáka. Nech oba odpočívají v pokoji. Ač už nekonečná, hej vole, už mi to nebaví, furt předělávat, vole, jako malý debilový, vole. No pane, já jsem kouzelník, tak jsem to všechno protáhnout. To nebudem rozebírat. Jako jo, je to tady. Nám si dal trošku větší fou, ale nevím, jestli bych to pak. To je tam dost málo. Hej, tady sám občan. Jensen! Ano, Chef Wools. Should I be calling every police station in town looking for you? That's not necessary. I'll be in soon. Good. Okay. We've got work to do. He's just good. Okay, boy. Hop. In scene, ukladný hračky, koníčky a hračky. Okay. Cool, that's all. Ano, můžeme jít tady. Hrát něco jinčejího. Tak, dámy a pánové. Použít, ano, dostal jsem, nezmínil jsem. Když jsem hned prvním let's play zadal kód v Dubaji pomocí numpadu, ne s šipkou, že bych to, jo, ale zadal jsem ho numpadem. Jsem dostal trofej za to, že jsem použil Kate Bor. Tak, dáme pane, je to za 25 vodíků. Určitě všechno. 75, seznamte se, otevři se, seznam, otevři se. Už jak máme kilo. To je za to. Dobře, já to zkusím ještě jednou. Dáme a pane, můžu se muset omluvit. Je mi to, dejte mi chvilku, já si musím odskočit, hned budeme pokračovat a hned se podíváme za tou. Ježišmarja, já jsem zapomněl jméno, to bude trapný. Tak, mi dejte chvilku, já si zjistím jméno a zjistím, kam mám ten na zadní.
Dámy a pánové, já se mluvám všem za zdržení, jsem zpátky a můžeme jít kejpadovat. Teda to hajkovat. Aha, on je to úroveň 3, dobře, tady stáváme toho. Ajajajajaj, já se tam dostanu. Chceš to vidět sám nebo úplně? Já to nechci vrát, vím, že tam je šachta. Medvídek. Plyšový. Nahraný. Tak, jsme opravdu někde vrátí. Plné laserů. Kamča. Kde číst? Napsala Angela Guntová. Září roku 2002 byla smrtí Jonky Koníčkové ukončena zlatá éra místní výroby hraček. Johnny byla poslední ze skvělé řady dětí koníčků, které instinktivně věděli, kde leží dokonalá rovnováha mezi nevinností a inovátorstvím. Vrtulkový žabák, zvolený v roce 1998 hračkou roku, je obzvláště pamětihodný příklad. Dnes se výroba hraček společnosti Koníčky a hračky nachází v tragicky zchátralém stavu a neustále tak připomíná onu dětskou nevinnost, o kterou naše město dávno přišlo. Továrna ve vlastnictví Drahomíra Koníčka, syna Johnny a dědice společnosti, se stala semeništěm zločinecké aktivity. Drahomír prý tráví svůj život a rozhazuje své jmění rozvíjením kontaktů na zkorumpované policisty a gengy po celé zemi. Za těch pár let v čele rodinné společnosti se mu podařilo zcela vyčerpat rodinné finanční zdroje, znehodnotit rodinné jméno a přeměnit milovanou dominantu dětských srdcí v jedno z nejnebezpečnějších míst v Praze. Není konec. Vzpomínám si, jak jsem jednou jako malá přišla k výrobně, ale vrátný u brány mě poslal pryč. Nemůžeme přece prozrazovat naše úžasná tajemství, co máme uvnitř, říkal. Neumím si ale představit, jakou reakci by vyvolala malá holčička, která by ke koníčkům a hračkám přišla dnes. V ideální případě by nedostala reakci žádnou, protože by jí její rodiče řekli, aby se odtud držela dál. Tady někde ten výtek. Dámy a pánové, kde se tam vzala mina? Byla ta mina. Holy fuck. To nedá, jo. Já se omlouvám, já přemýšlím, jak kudy se tam leze. Bonusové body, prostě borec, až je to plnilo jasně. Plníme úkol a jsme borec. Teda kde je to? Teda je to tam všude.
Jo, hoši, ale bych jim mohl vypnout tu čupku. Tyvo, já jsem debil, co? Prostě musí být invisible, man. Tam ti dávat bacha, tam vidíš. A kam ne? Tak se podívám, jestli to něco nevynechám, dobrý. Tak, sorry, maximálně sorry, to bylo trapný, to bylo moc trapný, ještě jednou méně trapnějc. Já mám dost málo jakoby energie, abych se mohl dofouknout, ale... Chci šetřát. Dokud to půjde, tak budu šetřát. Pardon. Pardon. Trochu opovaž se teda mi něco říct. Aby své kámošky nebyly. Takže bude stát borec, jo. Off we go. Pak je. Mluv viděl na radaru. Špatná zpráva, mám pocit, že když půjdu kolem schodu, tak mě uvidí. Aha. The bad. Nebo ne, se zastavím. Some bum. Dobrý. Mám pocit, že kdyby šel až dolů, tak mě uvidí za schodem, ale... To naštěstí neudělá, kdyby šel. Hola, senior. Mám nějaké informace, brzovnici. Otázka koníčků. Drahomír nechce, abychom měnili kódy k bezpečnostní centrále. Prý to vždy musí být rok narození jeho milované mámy. Měnil jsem ten kód zpátky na 1980, aby byl pokoj. To máme kódos. Máme kód od hangáru, máme kód od dveří nebo od čeho. Haló? Vůbec nelíbí. Já nejsem žádný Sam Fisher ani nic podobného už. Tohle se mi nelíbí. What the fuck? What the fuck? Hello? A smile? Fuck. Ne, tak to nebude tak úplně maximálně easy. No to bude ještě víc easy. Já jsem jenom tak trošku debil. Hej, ty máš teda kliku z odkus. A tady nic není. Příštivá mina. A i to vypadá na slušný karaoke parties. Tak, my bysme to mohli tomu. Tak snad to lotem. Tak, když tam dám 1980... Nemá nulu. Přístup povolen. Pade. Dostali jsme 50 XP. Hlavní město České republiky bylo v roce 2016 v důsledku zvolení první české prezidentky v podstatě znovu vybudováno pro korporátní politika z Žofí Růžičkové přetvořila Prahu v nebeskou kůru pro významné společnosti a usnadnila tím příchod ekonomického rozkvětu. Peníze rychle plnící městskou pokladnu téměř okamžitě přinesly. Přilákaly tisíce augmentovaných dělníků v roce 2027, kdy došlo k augmentskému incidentu, bylo již dávno zaděláno na katastrofu. Praha v té době měla jedno z nejvyšších populačních zastoupení vylepšených jedinců žijících uvnitř nebo v blízkosti města. No nic, my se tady budeme hacknout. Jaj, další překvapku dáme, pane, my nic nevidíme, takže to bude rozpomilný. Anomaly detected. Trace program initiated. Tři, dva. Access denied. Já jsem máčknul. Ten počítač je na hovno. Tak.
To je vel. Se to ještě projdu. Ve mně je tam jenom cesta dolů, jakoby dvakrát, to všechno. Anomaly detected. Trace program initiated. Access denied. Tam nic není, tam jenom čtverec. Tak to je paráda, když se jdu dolů, tak to bude dobrý. Jo, tam já se nedostanu nahoru. A mě automaticky si jdou a půjdou po mně, takže já jdu dolů. Anomaly detected. Trace program initiated. Tak. Access granted. Fajn, tohle nepotřebuju, tam nic není. Tak, a my jsme za to dostali. 25. Oh my fuck! Hra není vtipná. Ale je. Musí jí kouzlo má, no. Tak dámy a pánové, já přesně chápu, že 90% z vás, dobře, 100% z vás to takhle nehra. A právě proto já to tak hraju. Bác. Jdeme tuhle kameru, vypneme tuto kameru. Tak, jdem se na dveře, tak jsem zamčen, jsou za mnou. Dobřel. No a bylo by gentlemanské vypnout lasery. Tak, jsem absolutně zbořil zabezpečení tohoto domu. Tak, máme 50, to je víc. Pane, sorry, já se omlouvám. Byl malinko duchem nepřítomen, nebo ne? Hola, señor. Rita. Kama tady má 9, sice prázdnou, ale má tu prázdnou. Stovku, má tam stovku výrobnej. Máme tu výsadu být nejpokročilejší generace v historii lidských dějin. Dokázali jsme úspěšně integrovat nejlepší a nejnovější technologie přímo do našich vlastních těl a životů. Zatímco v obecném měřítku to už tak úžasné není. Města, která obýváme, si při nejlepším dají přirovnat k návštěvě muzea nebo Sanskritu. Jsou to mementa do minulých, která převládá stará architektura, ale i stará předsudky a křivdy. Mnoho z nás se již v takovém prostředí necítí jako doma. Táhněte do hajzlu. Mnoho augmentovaných občanů napříč světem cítí tu potřebu po něčem novém, něčem lepším, po novém městě, které by se dalo zrujnovat, se stalo baštou pokroku a poznání, které by se nedrželo zpět kvůli zpátečnickému myšlení a cynismu vládních institucí, proto je tu Hrabchát. Přístupné, progresivní a ekologické smýšlející metropole, která září jako maják na pláněmi Ománu. Může to zprvu znít jako utopická představa, ale Rabiat už na tom pracuje, už není jen snem. Město Rabiat bylo založeno díky Santiu Group a protože ho naše generace potřebuje, je to město přímo pro vás. Velda. Tak, číslo 2, tam je ten zbytek. Tak, ano, my jsme mohli, jak jsem říkal. Gentleman spolí do toho okna za dámou. Jaj. Dobře.
bych nerad chodil blíž než je nutný. To by mohla být začít ječet, křičet, nebo volat o pomoc dáma. Protože jí tam chodím, takhle to tady nevadí, to ona ráda šmíruje, tak vůbec zákyt. Tak, já jsem nedostal absolutně nic za to, že jsem vlízt dovnitř. Nevadí, tady je trýzor. A sorry, to smrti. Úroveň mimo dosah, out of range, dobře, já to chápu, to pointus. Tak jdeme za dámou. To jsem vyřešil. Jednou se mnou začala mluvit, když jsem držel nějaké takovéhle noviny nebo něco a oni mi zůstali v ruce, to bylo super. Teď čo tu má? A má taky pije. Do I know you? Nejistě, já jsem ten frér včera ze včera. Please, don't shoot me. Ne, nebuď. You want to tell me what's going on here? I'm a mafian. Arts and crafts? I think you work for those scam artists out there. Or do they work for you? It was never meant to be a scam. More like social services for the disaffected. You know, like no og left behind. Looks like a forgery ring to me. I hate the word forgery. I prefer graphic arts activism. I help people to be other people. And seriously, try getting anywhere with forgery on your resume. You're involved in something that takes advantage of people, and you're worried about your resume? That may have come out wrong. I mean, yes, career is important, but it's not everything. I know that. I tend to get really nervous when I'm stressed. I'm stressed when... Which always just makes things worse. Oh, okay, look. I have no reason to be nervous here, do I? You're totally on my side, right? One of the good guys. Not like Drahomir. Samozřejmě. Stěd. Tvoji kámoši tam venku zastrašují augy. Vydělávají na strachu a z deportace. Zdá se, že ty v tom jedeš taky. Budeš ráda, když neskončíš base. Dámo. Nejsem tu, abych tě znervozňoval, jen chci, abys mi to vysvětlila. Tak to hlavní, co se tu dělo. I'm not here to make you nervous. I just need you to explain it to me. The essentials of what's been going on here. Essentials, right. Essentially, I was trying to help my augmented friends. The way I saw it out there, the promise of fake documents was being used to extort people. How does that help them? The extortion part sucks. I swear to you, I'm totally anti-extortion. Obviously. Let me explain better. The government, they print up these official permits each month. But they only sell them to the rich corporate and military allies. Meanwhile, the other orgs, they get kettled out of the city because their documents aren't up to date enough. That's what was happening to my friends. Ať už máš jakékoliv záminky, jsou součástí zlodějské operace. Přesto nejede vlak. Korupce ve vládě proti organizovanému zločinu a obyčejní lidé jsou uprostřed toho. Tuhle klasiku prostě nejde nemilovat. Government corruption versus organized crime. And regular people get caught in the middle. You gotta love the classics. When it was just me, I didn't charge anyone. But then Drahomir shows up and turns it into this big operation with fake checkpoints and ridiculous fees. I didn't want anything to do with that. I wanted to stop. Why didn't you? I was scared. Drahomir said he would kill me. Looked at me kind of... Like you're looking at me now. You're not going to kill me, are you? What do you think? I'm not sure yet. Look, the real problem is Drahomir and that checkpoint of his. Without him in the picture, the rest of them couldn't run a lemonade stand. Maybe you could... You know. You know? You think I just walk around shooting people? Don't you? No. I like knowing there are other options. Okay,
So stab him, scare him, or get the police to do their job for once. I remember Drahomir mentioning this cop who threatened him. She was hanging around his checkpoint. Who knows? Maybe there really is one good cop in Prague. Jo, tu jsem viděl, šel jsem dvakrát po tom, dvakrát tam nestála. Otherwise you're asking me to pick a fight with a bunch of guys in uniforms, scam artists or not. The whole city would come down on you. Still, up to you how you want to handle it. Well, and just so we're clear, you are going to stop forging documents now. I don't like getting into trouble. And even worse is other people suffering because of me. No more faking documents ever again. Unless someone really, really needed one. Then I'd probably do it. I mean, if we knew for a fact that we could help someone, we should do whatever we can, right? Myslím, že je na čase tě odstavit od toho padějacího zařízení. Dostat do vězení. To záleží na tom, co přesně máš na mysli. The docs I make, they really can fool the authorities. Sort of. Sort of. Drahomir flooded the streets with forgeries, so the city started tracking more, adding scanners, validation numbers. Now, unless one of my permits gets activated in the city database, it's just plastic. So you're telling me these people pay for forgeries and then probably get deported anyway? It doesn't have to be that way. I have two permits that I literally just made, and I think we can really help these people, if you're willing. Asi ne, možná, že se mi nelíbí, jak se město rozhoduje, kdo může zůstat a kdo ne. Ale to neznamená, že souhlasím s tím, i jak ses rozhodl pomoct. Tak ses rozhodl pomoct s tím, jak ses rozhodla pomoct. Pozor, tady je žena, pokud to někdo překládá, asi to neviděl, nebo to nekdo, tak tady je žena. Jste se rozhodla, vlastně, jestli bych správně pochopil větu. Jste se rozhodl pomoct. Tak jo, můžeme jim pomoct. Alright, how do we help? What do we Their names are Edward Broad and Irenka Bauer. Drahomir was going to charge them like 20 more times. But maybe you could just give them the forgeries? Early Christmas present? You said it's just plastic that people get deported anyway. How does this help them? I think I know how to get them activated. As long as you're willing to follow through. All right. I'll go meet Edward and Irenka. In the meantime, are you going to be okay here? Once they learn that Drahomir's been taken care of, the others would leave me alone. He's the one I'm scared of. We've already taken care of the guys outside. They won't be a problem. Thank you. As mysterious military types go, you're pretty neat, I guess. By the way, there is a safe over there where they keep their money. I'll give you the code. 2489. Feel free to help yourself. What about you? Way ahead of you. My jsme dostali hackroz a... Podíváme se, co má... Ne, podíváme se, co má pod stolem. Takže povolenka. Eduard Broda, padělek, který brání v deportaci Eduarda Broda za předpokladu, že se čist aktivuje v městském registru kozeb augmentované, OK. Povolenka Irenky Bourenové, jeho dcery, padělek, který a tak dále, při mě aktiv vyšel, OK. Je to side mission. Pořádej se s Drahomírem. Setkej se s Dovima a Rienkou, takže uděláme první. Uděláme první a uděláme. Tak, ano, necháme tady Pajčová. Tak to četuješ ty. No, myslím, že v tom baráčku asi víc nebude. Odejdu hlavně, půjdeme to pré. Je, ona mě tu zavřela, je taky nebezpečná. Tohle prej neotevřu, protože to je prej na mě level moc. A půjdu za Drahomírem.
Haló, pane Drahomír. Pozor, poručím vyhnout se robotovi, jestli asi uvidí vycházet, tak je to stejně špatný, jako kdybyste šli někam dovnitř. Tak. No ne, tady ale krásný den v Praze, musím uznat, že prekážka pod zelenými stromy. Dobrý. Hola. Just look at this place. It's all gone to hell. You know why? These people care too much. The secret to always winning is to stay heartless. Look at anybody who's obtained money or power. I rest my case. The secret to always winning is to stay heartless. Great crowd. Hey, come on, just let me. Hello. Let me alone. I'm sorry. I'm not in the mood to talk to some stranger. You should mind your own business. Good lovers. Všichni lidé mají právo na život. Nějaká veselá slečna se na mě cultá. No offense, but I don't deal with people like you. Why? You need to go to the red light district. If you can get there. Fuck you, bitch. It hurts. So do you need help with that? Do you need help? What do you want? You've never seen someone with nothing before? It's not that problem. I say yes, you need Why help. Why don't you take a picture? I got something. Show everyone the real Prague. You say so. I'm not... Why don't you take a picture? Okay. Not show everyone the real Prague. Price is Sorry, double no. Why don't you take a picture? Okay. Show okay. Everyone the real Prague. Dáme si tam toto. Drahomíre. Drahomír, jo. Because Drahomir looks like a cop, doesn't mean he's a real cop. He showed me his credentials. They look pretty real. Hello? Jde paní je dole. Já bych se rád. Drahomir zastavuje lidi u falešného kontrolního stanoviště a chytá je do sítě falešných nadějí a nekonečných plateb. Pokud se ho rozhodnu zastavit osobně, musím být velmi opatrný. Jeden špatný krok a kvůli sejmutí chlapa v uniformě mi po krku půjde celé město. Nejnebezpečnější by bylo zapojit skutečnou policii. Milena tvrdí, že nedaleko odsud je policistka, která by nás mohla podpořit. Tak. Aby se vyhýbali vtelivněným prostranstvím a pokud... So, Mike, don't blow your cover. To nevyšlo. Dámy a pánové, někdo online, jsem vážně rád, že jste tady. A já si to ještě jednou promyslím teda. No ne, tady je paní Veselá. Pan Veselý. Get the hell away from here, Ugh. You want to blow something up? Blow yourselves up! Not from here, are you? No, I'm from... What gives it away? You just walked up to a police officer. And I have this funny feeling you expect something good to come out of it. Tak hele, dámo, ohledně útisku v tomhle městě bychom si mohli popovídat nad skleničkou. Taky jsem býval policista, jestli tě to zajímá, to bychom si mohli popovídat ještě víc díl v noci. Nedávno mě zastavili na falešném stanovišti, prý tady někde má být policista. Policajt, který by mohl vědět, o čem mluvím. I recently got stopped at a fake checkpoint. Heard there was a cop around here who might know what I'm talking about. Draumir, he's a slippery fuck. Takže he's of all the right people. Provides all these bullshit documents I mean, that prove he's legit. Regional inspector my ass. I'm putting a file together. File? Začala ti na to jenom jedna This guy's dressing up like a cop and harassing hogs in the street.
Sounds like 90% of the people I work with. Listen, the right amount of coin in the right kind of pocket, fancy looking paperwork, those things go a long way in this city. Especially if the perception is that he's not really doing anything wrong. Just giving Oggs a hard time. There's more to it than that. That's exactly what I think. Why don't you fill me in? What's Drahomir been up to behind my back? Byla toho součástí jedna dívka jménem Milena. Podle toho, co říkala, je jí přinutili se zbraní v ruce, aby pracovala pro Drahomíra. Chovali jí v ty jedné místnice, kde pro ně musela falšovat dokumenty. Drahomíru stanoviště je jen prodloužení jejich padělácelského gangu. Není to tak, že by jen augy zastavovali a strpčovali jim život. Nebere lidem i jenom jejich peníze na obědy. Jde o vydírání. Měl bych jít. Takhle já řeknu, že on má problém s tím, a takhle řeknu o té holce. There was a girl named Elena. The way she tells it, she was forced at gunpoint to work for Drahomir. They kept her in a little room and made her forge documents for them. Why didn't she go to the police? She was scared. A lot of people are scared. Yeah, of course they are. Prague's going to hell. The bad cops don't care and the good ones are too busy filling out forms. Fuck it. Drahomir has been pulling this shit for long enough and I'm sick of being told to ignore it. Mm-hmm. Official police. Fuck it. Tak, dáma se právě nasrala, dáma panová. Protože já jsem hrozně chytrý, tak si stoupnu tady za značku a budu doufat, že mě nikdo netrefí. Ježišmarja! Fuck you! No jde dobře, víte seržant, taky musíš rád tohle za příště, se vejdem jenom jeden. Ježišmarja, to je pečma. Kde je granát určitý? Tak to je dobrý. Mecí, jo? Ty se stáhnu. Ale já ti říkám, že se sem nevejdeš, prostě ty debel. Come on! Elena, I've got an update on your friend Drahomir. I've seen Drahomir pretend to be many things. My friend was never one of them. It's been taken care of. He's not going to be a problem anymore. Thank God. I don't know how you did it, but I'm glad you did. Listen, if you ever need documents for something... I'll be fine. Thanks. Tak jsme ho rozstříleli, teda místní policie ho rozstřílela, dámy a pánové. Natvrdo a nekompromisně. Tak, tady mě u sebe tady to. Naše malá padělatelka se včera v noci zase proplížila ventilaci. Vím, že si myslí, že je to moc podělaná strachy, aby zůstala venku na pořád. A že se vždycky připlazí zase zpátky. Ale i tak, bez ní je naše falšovací operace k ničemu. Naprosto chápu, jak moc tě sere představa, že bychom představovali budovu po tvý mámě, ale představovali budovu po tvý mámě. Ale nezapomeň, že výroba společnosti Koníčky a hračky nebyla budována na chod operací našeho druhu. Musíme udělat něco víc, abychom Milenu udrželi uvnitř a taky ostatní pěkně venku. Okay. Tak, pane Drahomíre, jste dopad, jo? Blbeč. Ha, ani se nehnul, ani nemrknul. Ha, to je tvrdý bodě. Myslím, že dost tvrdě narazil tady na slečnu. Všechno vyřešila. Čustěně ostrálka, chyba. Tak, dej mi ten samopal. Zora by mě neviděl, jestli něco dělá. Zas pustil já teď, nebo... Na tom prošmejrkujeme. Protože to nie. To nevadí nám, pane, my jsme si otevřeli kontrolní bod. Teda slečná zářivá nám to otevřela. Doufám, že to teda slečná ale přežila v pořádku teda.
Teda přišla Bohelmu asi. Dáma Kruto přísná přišla Bohelmu. Hey, sir. Adam. Ne, tak to nedám. What do you want, huh? Whatever it is, you look like you can deal with it yourself. So musí vydechat, co právě vyřešila. Do to jsem maximálně taky. OK, L. Tady něco pod osmením. Ha, to jsem skočil víc, nesem chtěl, dobrý, to nevadí. Tak. Získali přístup do dalšího. Bytečku. A teď podívám se, které má ty holky v koši. A jsem to čekal. Tak, jako správný detektiv čiků problém. Je tady docela bordel, ta pistol skovaná, no to nebude nejlepší kombinací. To je jasný. Zabil jí elektrickým proudem z televize, když to opravdu. To byla absolutní nehoda, ale neviděli, co s tou pistolí, tak prostě schovali u prvky. Pauče, dobrý. Prošmejdím. News. Tak. Necu použít. Nějaký tajný spínáč. Já vím, co si říkat, ale co kdyby náhodou? Augmentovaný umělci Mezinárodní galerie zaznamenali zvýšený zájem o okrajové umělce, a to včetně prací vytvořených augmentovanými, ač některým se to může zdát kontroverzní. Svět umění se toho tématu nikdy nezřekl. Augmentovaní umělci možná dokonce nalezli silného spojence v podobě Nathia Brovna, ředitele společnosti Santau Group. Brown, jakožto profesionální umělecký znalec, se již jal otevřít v Rabiat velice působivou uměleckou galerii. Rovněž plánuje nabízet granty specificky pro augmentované umělce, aby přijeli žít a pracovat v jeho pouštní oáze. Myslím si, že augmentovaní díky své specifické nátuře a povaze jejich vylepšení tvoří umění jinak, říká Brown. Mohli by tím klidně podnítit celé nové hnutí a jak tak povzbuzují i ostatní sponzory umění v Rabiat i všude jinde, by tyto umělce přijali. Faktem však zůstává, že prozatím zůstávají augmentovaní umělci na okraji zájmu a dostat se do Rabiat, kde by si mohli užívat záviděni hodnou uměleckou svobodu, může být mnoho mimo možnosti většiny z nich. Tak, pokračování a většina z toho zde. A tady bude určitě něco v tom čekat. Já se tam lézu. Že tomu nevěřím absolutně. Totálně to prošmejdím. Stolček vypadá podezřelé. Obrázky. A kdybychom to háknout mohli, tak to háknem. Dáme to hodně rychle. Juhu, to bude sranda. Počkej, tak tohle bude sranda. Tak, Nula, nemám. Půjdem. Blake, máte jednu vteřinu, zde je konec. Anomaly detected. Trace program initiated. To je dobrý, to udělám z obou stran, děvku. Tak. Můžeme pohnout. Vypadá mě tady. Prdele, moc si udělat dřív ty krefolo. To vyjde.
Access denied. Fuck it! Je tam číslo. Nejvíce číslo, je to stovka. Bylo teda hodně trapný, kámo. A? Nevím, kolik jsem dostal, nevím, kolik jsem teda dostal jakoby za tu buňku, kdy jsem ji aktoval. Nevím. To by mělo být stejný. To by mělo být stejný. Okay, man. Jsi mě nasral, to nevím. Mám ti víc času, abys neřekl, že jsem tak zlej. Anomaly detected. Končilo. Trace program initiated. Ježiš, ne. Ale máme času, jak to. Pána, ale ono tu bude trvat, tohle můžu, to je něco vám. Access granted. Nevadí, získali jsme 100 XP tady za tu kolečko. Ten funny. Tak. Leno, mluvil jsem s lidmi z banky a už tě očekávají, už jsem to podepsal, takže stačí jen, když vezmeš všechny peníze a ten účet uzavřeš. Zkus si nedělat starosti, sdílím tvé obavy, ale jakou máme jinou možnost? Bez povolení se nikam nedostaneme a vláda nám žádné nedá. To nám už vyjasnili. Když jsme byli mladí, chodili jsme na koncerty a platili jsme při kupníkům s lístky dvakrát a někdy i třikrát tolik, než kolik stál lístek původně. Tohle je to samé. S dalšími kroky si můžeme lámat hlavu, jakmile budeme v rabiát. Můžeme tam použít tu druhou půlku peněz. Když ta mladá holka vysvětlovala náklady, možná jsme se cítili jako žebráci, ale půjčka od Centeu může být naše jediná šance. Vím, že rozloučit se s některými věcmi, co jsme museli prodat, tím málem zlomilo srdce, ale pořád přeci máme naši práci a příslib lepšího života, na který se můžeme těšit. Tohle bude stát za to, slibuji. Uvidíme se doma večer. Tomu asi došlo, že už tu nejsou, v tom bytě. Chtěl jsem vám dát osobně vědět, že peníze byly převedeny na váš účet a ještě jednou vyjádřit, jak moc jsem vám vděčný za vaši nádhernou uměleckou práci, kterou jste vytvořili. Nemůžu se dočkat, až uvidím, jak se vyjímá na zdech mého nového domova v Rjabia. Pravděpodobně bych vám měl říkat, co dělat s právě obdrženými penězi, ale pokud chcete slyšet názor vašeho podporovatele, rád bych vám doporučil, abyste rovněž zvážili přestěhování do Rjabia. Viděl jsem ředitele Santia více než jednou hovořit v televizi, jak toto město vytvoří nebe pro augmentované lidi, kde se budou moci plně realizovat a to bez strachu z veřejného mínění. Jsem si jistý, že umělci jako jste vy tam velice rychle prosperovali. Cena je sice vysoká, ale jistě stojí za to dostat se z Prahy. Představte si, že jdete po ulici, rozehřáté sluneční paprsky dopadají na každé augmentovaného jedince, se obklopení svými lidmi a nikdy se nemusíte bát fanatiků nebo násilí. Jestli má Brown pravdu, pak si nemůžu ani odhadovat, jak velký zástup příležitostí tam na vás čeká. Každé nové město, které chce ve světě zanechat svůj otisk, musí podporovat velké umění, obzvláště město jako Rabia. Ať už se rozhodnete jakkoliv, oběma vám přeji jen to nejlepší a doufám, že se jednoho dne opět shledáme, no všichni a tak dále. Sestroješ ty vole, ty zmrdejdené. Ne, tak mi žalenej, až mi to lezlo krkem. Tak. Nic tady, aha. Otevřete. Podíváme se, kam vede šachta. Juj! Dobrý, jsme teda spadli víc areál, než jsem chtěl. OK. My jsme se čekli někam do podzemního metra. Kde je 700?
Pozor, tady je to enemy undergrounds. Já jsem tady nejdu, kámo, tady to není moc enemies. No nic, my se vrátíme. Zkoumáme to tady tudy. Budeme si pokecknout. S těma dvěma. A myslím, že nemám právě, jakože je fál, takže kdybych fál, tak já si zlomím si nohu. Vidím nohy. Myslím, že bych si zlomil i augmentovanou nožičku. To je úplně jedno. Já ho jdu si to. Chci zkoušet. Tady máme prý prvního. První. Hello! We were machines, sir. But terror and pain have turned us into souls. There is something struggling within. Moments when something enters into us. Thoughts come upon us which are not of us. We feel that when we are not we hear voices teach us to have children so that we may love them. Primus, is that you? Are you a Renka Bauer? Who are you? Please, take whatever you want. Just leave us alone. I didn't come here to take anything. You haven't? Renka, she gets very scared. Whatever you've come to tell her, you should first tell me. Helena. I am the robot Helena. Renka is not well. We must shield her. Dáma má rozdělenou osobnost, nebo má v sobě nějaký bíjúčím zlá. To keep her from being taken to Gollum City. That someone wants to come through. Really? If that's true, she'll be... We'll be very happy. If we can stay in Prague, maybe they'll even... There was once a great play that predicted so much. Robots, revolutions, the future of mankind. She memorized all of it. It's her way. It's my way of trying to understand. I'll take your word for it. Here, this permit is good enough to fool anyone who takes a look at it. Does this mean I don't have to hide anymore? It's not that simple. You're still in danger. The permit needs to be activated. Otherwise, a routine scan will mark you for Gollum just the same. I don't understand. I'm sorry. There's no legal way for you to stay here. You should prepare for the worst. We don't know how to prepare. I'll take care of the activation. Just keep a low profile until I can get it sorted out. Thank you. We appreciate it. Okay. Okay, setkejte se s Edwardem. Já se podívám, jestli tu nenajdu něco zajímavého. To je tato malá krabička. Drá sestřičko, už dál nevím, co dělat. Utvrzoval jsem tě ve svých sci-fi fantazích několik měsíců, ale mám strach, že se tím věci jen zhoršují. Aby ne. Ty se cvičíš na roli, která neexistuje a schováváš se do robota Heleny. Co je zvláštnější. Předtím, co se stalo se světem. Chci ti pomoct. Chci ti pomoct, Jedenko, ale nevím jak. Prosím, řekni mi, co mám dělat. Okay. Někdo fakt problém. Ne, nejenom ona, ale on i ona si brá tohle trošku kripalo. Já jsem byl jiný slovo, sorry, jiný mi prostě nedočlo, tak to bylo prostě absolutně jasný. Karel Čapek, kolektivní drama o stupní komedii a třech dějských. A dramaty komedii, anti-trick a komedy. Harry doma, jen centrální ředitel romocí univerzitních robotů a teda fakt roboty. Generální technický ředitel. Zástup herců asi, nebo nějaký premium robot. Počkej. Well, okej. Okay. Keybook, next. Primus a Helena v bědmu středmi. Helena, prime, co se děje? Kdo to křičí? Nahlíží do pitevny. Pán řeže Drámona. Pojď se o něm podívat, Ilin. Ne, zakřičí asi do sošma. Je to hrozné. Rýz.
Prime, pojď odtud, nemohu to slyšet. O Prime, mě je špatně. Vyškni, jsi docela bílá. Já padnu, zase tam tak ticho. Oh shit. Vizoří tě zpráva odazuje. Krvavený plášť, nemohu, bože, to hrůza. Kadu ve dveřích pytelny. Rizy, pane, ještě živý. Rizy, kadu dávat. Řezat a řezat. O, dneste ho rychle, nechci to slyšet. Jsou víc než vy, odejde. Kdo je tu, proč jsi? Víc sám, jak se jmenuješ? Robot Primus Pichus. A to je znovu. To bylo velice zajímavé. Ne. Nemohu, cekal bych bičík, ale meč. OK. To nic proti augmentovaným choutkám. Vidně, jako... Hansers ruined the hell. Hansers. Jsem pomluvit svým tátou. Tady se napsáno. Pondí Maximichas. OK. Můžu jsem nikdy nerozuměl. Nářadí je nástroj, ne lidská bytost. Kdybych si dal hlavní mesná kvalita. To mi na to řekneš teď. Be warm to your back. Tak, to bylo všechno. You need to leave. Je to jasný. Now. Já se dojdu tady podívat na toho. Ána. Tak koukáš, vypadá, že bys tam chtěl hodit celou, utíkej ty! Heard you're sitting on some cash, grandpa. Co mi to pane? Get lost, dog, before we turn our attention to you. Heard you're sitting on some cash. Man, I can tell you. I told you to leave. Last chance. Unless you want to be next. Heard you're sitting on some... Thank you so much for what you've done. No to bych řekl, kámo. Jsi v pohodě, promiňte, pane Eduarde Brdy. Thank you. I didn't know what to do. There are not many people a man like me can call on for help. What do they want? What everybody wants. Money. To feel strong. At first I thought they were here to take me away. Any moment now, they will take me away. Maybe it doesn't have to come to that. Don't get an old man's hopes up. Unless... I can give you word. Did she send you? She did, didn't she? Why else would you... Please, tell me. When can I see them? Ne, ta mě neposlala. Zaplatil jsem někomu za autské povolení. Vzpomínáte si na to? Proč by mě posílala vaše dcera? Vlastně teda. No, that's not who sent me. You paid someone for an AUG permit. Do you remember? Oh, yes. Those officers who stopped me. Sure, I remember. They charged me 3 times already. Said it was a very complicated process. No, ve skutečnosti je to velice, velice jednoduchý, kámo. But you kept paying? I was desperate. I would pay 100 more times if it meant I could stay close to my family, to what is left of them. I want to stay in Prague. What happens if they catch you without a valid AUG permit? They'll take me to that complex they built, Golem City. Are you ready for that if it happens? Not one bit. I'm an old man. I'd rather die somewhere that's familiar than live somewhere that's not. Golem City. It's for criminals and revolutionaries. I am neither. Where's your family now? They're here in Prague. There are places I can go sometimes, from where I can catch glimpses of them.
and at least I know they're all right. You never speak to them? Maybe someday. I think I still have a chance with my grandson. Children are better at forgiveness than adults. Is it not true? Better at forgetting. Why did you get augmented in the first place? When my children had children, I wanted to keep up with them, mentally and physically. I wanted to take them to the park, push them on the swing. All of this was before the... you know. Before the incident. Right. Incident. How ironic, hmm? I get augmented so I can be closer to them, and now... and now it's not permitted. Here. This permit should fool anyone at a glance. I remember the officer saying I would have to pay again. Is that true? No, I'm not here to collect. I'm here to help. I appreciate that. So, what now? Do I have to activate something? I can put on my nice coat if necessary. If I have to wait in line, I'll wait in line. I don't complain. The situation's a little less legal than that. Oh. Do you need me to break in somewhere? I'll take care of it. Just try to keep a low profile until I figure out how to validate your number. All right. I can do that. I will wait here. Well, myslím, že by nám dal asi litr. Milena, I met with both those augs you made permits for. Now what? There's a computer at the government kiosk that handles the augment permit registry. You'll have to access it, quote unquote. You mean break in? The code to the server room is 6788. Be careful, there may be other forms of security. All right, I got it. I got it. My bychom měli jít tamhle tudy. Takže mezi tím se nám tady, dámy a pánové, plete najdě techniku pecky kolera, což je zde, tak já nebudu opouštět lokaci, dokud neudělám místní věci, což bude. Takže my se nacházíme někde v tomto X prostoru, tady máme baráče, který jsou či na to centra, mohli bychom se na ně že tady jako nákupní debil, to je ten, že jo, pivo svobody, co je to tady. Má být prý další obchod. Má po mně malinko děsí. Tam bude tady podpěnost. No, jako... OK, to chápu, to je to, odkud jsem vyšel. No. Aha. Tady dole. Tak se podíváme do tohle krásného baru a tuhle kočku. Ahoj. What can I get you? Beer? Do you speak English? Nice. What else have you got? Oh, just an item of interest. Je bys byla nějaká extra hezká. For someone who lives off of their sales, you're unusually reserved. Well, sometimes it's hard to know who to trust, especially these days. For example, I don't suppose you have any neuropozine you would be willing to spare, do you? Sorry, I don't. That's okay, I understand. Times are tough. Is there anything I can do for you? Go bit bit for that. Nothing, thanks. Bye. Okay, but I'm not sure why you wasted your time coming in here. A přece si popovídat s mozeskou holkou, ne? Co máš tady? Aktualizace 7.2. Všichni augmentovaní občané města Prahy budou do konce města u sebe nosit kartu pro ověření povolení T73. Prosím, mějte na paměti, že žádost je vyřizována na podobu 2 až 3 týdnů. Společně s kartou pro ověření pravosti E15 a validním augmentačním povolením třídy R umožňuje T73 našim vládním zástupcům lépe identifikovat a poskytovat korektní služby našim augmentovaným občanům. T73
Tato augmentovaná zařízení rovně zajišťují, že naše augmentační kvóty nebudou překročeny. Nezapomínejte, prosím, že naše instituce jsou vybaveny zajišťovat specializované potřeby pouze omezenému počtu jedinců. A augmentovaným občanům se rovněž připomíná, aby veškeré doklady nosili stále při sobě. Policejní strážníci byli s novými nařízeními seznámeni a mohou tak po vás vyžadovat předložení průkazu o pravosti vašich dokladů. Pro další informace navštivte prosím nejbližší vládní pobočku, otevřené a tak dále. Místo Praha k vašim službám. OK. Nebej drzej, ale podívám se dámě do sklepa. Tu tam evidentně nic nemá. Wow, ona nemá nohy. Tak jdeme do svobody bírku, necháme. Já se dojdu podívat do toho, co bych mohl, pak používat, ještě nemůžeme, se dostaneme. Já mohu, neuprosím, neumám. Neuprosíš mě, prostě nemám, neuprosím. Já se dojdu podívat, kolik toho máme, co byste s tím mohli udělat. Hola, gringo. Jak to padá, to je zajímavý. Oh, great. My favorite. Oh, great. My favorite. Ouch. You want to buy? What do you want to buy? 90 millimeters. Uzi. That's not illegal. Pázovou plazmovou pušku. Taky nevedete, aha. A máte tady útočnou pušku. Blokovnice. Praxi s dvanskou. To jsme nejedem, to nechci. Tak, já bych rád něco prodal. Tak, už jsme to prodal. Ale můžu prodat, to je takový jako, že jo. Podle. Blokovnice, tak to už tu není. Se do taseru, munice, do... Munice do pistole, tak to nechci. Běžná munice. Epek munice, to potřebuji asi. Tak, nevím. Víc to asi prodávat jako nechci. Tak, budem se podívat, jestli bych to skoval jí do toho. Co to za choně? To co řekl, se mi nelíbilo, že jo, já nevím. Fuck off. Next time. Dobře, teď už to chápu. To se sem nedal to, co bych měl, dal jsem do toho málo srdíčka do toho, který žádný objímání. Prostě jsem přišel, nakoupil a odešel, prodal a odešel. Říkal jsem mu tam obná, ještě to pro nás. OK, man, OK. A jsme něco vynechali, nějaký díly. Sorry. Vrať se do kolem. Ale o to, že to zajímčí. No, tak jsem slekil, jenom panové patro, možná dvě. Tykla a... Tykláro, láro. Dá, ještě jedno pačo. Já už to můžu vymýšlit. Uděláme se domů. Nebo chytrý. Ty vole, ty lagy jsou děsný. Sorry, dáme panu. Uděláme se na zbraně, máme toho tu moc. Dvě. A tak to je furt. Dobrý, tuhle a tuhle sněku nemám. Samopal bych se mohl pouknout. Dámy a pane, sorry, někdo na mě zvoní, musím se omluvit, musím se pojít zeptat, co to bylo, hned se dojdu vrátit.
Dámy a pánové, já se mluvám za zdržení, nic se neděje. Jdem se přerovnat augmentory. Jo, tohle vyhodíme. Jediný si nechám usilovat. Do prdela jsem to vychlastal. Ježišku, jsem do sebe, dámy a pánové, kyborgsky hodil celou flašku nějakého alkoholu. Nevím, jaký specifický přímo, to je jedno, ale musel to být mazec. Pivo to totiž rozhodně nebylo, bylo tu nějaká jiná flaška. Proto mě to zaskočilo. Tak. Pane, ve městě jsme nasbírali 190 šrouků zatím. Tak, já bych si toto hodil. No. Teda. Tak. Jste nechal to. Podívám se, ježiši, to jsem to nakoupil. Pozor, my máme základ, ne? To je něco jiného. Nemůžu, zatím se tam vejde, zatím se to tam vejde. Něco jiného. Tak už přijde. Tady paralizor. A už není paralizor. Já jsem zapomněl. Tady neuvidím, kolik jich je. Tady vidím počet, jo, a tady nevím. Tak, tam je pane velké finály. Ne. Třeba to. Prdala. Nevadí, já se to vyhážu. Zase dám semka teda, ty debile. Tam nechceš nechat, tak na to aspoň nešahej. Já nemám zapnutý, sorry, omlouvám se, rychlá náhoda. Automatické úrovnání. Kamunice, ukazatel, ukazatel, automatické třídění inventáře, ne. Schopnosti zbraně, mod, blíč. Jo, akorát mi nesrovnávají věci, jinak se nebude mít ládi. Tak, mnohem lepší. Tak se tam jde. Máme toho tu celkem hodně, že ano? Tak, to měl dát jako první. Tak, tak. No, to je jediný, co já ne. Inventář. Moc jste mohl nahodit, kdyby. Jest. Tak. Nechci. Sam nevejde, jste mě to jasný. To mi nejde.
jsem ji nechal, kurník. Tak přehodím. Tak, tohle zahodím. To nemusím, že ne. A to vyjdeme, to velkýma kapsí. Dobře. Tak, to už ji povedu. Nevadí. Tak, přejít. Máme krásně zorientovaný augmentátor. No. Tak a já bez milosti tyto dvě zbraně prodám, omlouvám se, já si přehodím jednu věc na ovládání, se najdu ovládání. Tak já bych se tam rád hodil. Nebo inventář, takhle, Ečko. Ečko. Kolouč inventář, tak tam dáme tohle. Jestli se to nekříží někdo, nebo co? Tak, já bych se, jo, můžu si přepínat. Tohle to jsem chtěl, tak. Tady brokovnice semopál, mám svůj tasír. Dámy a pánové, zapomněli jsme na jednu speciální věcičku a ta byla. Ta volo... co tady přesto na... Tady přesto zavolat panu... Tady fot. Takže já na něj kašlu, tak si dám píču z televizus. Byla strašná ztráta času. Adam! Thanks for calling me back, son. Seraph. I heard about the bombing in Prague. It's all over the news. Did anyone you know get hurt? You know me. I tend to keep to myself. I'm surprised you even know I'm here. Interpol called me when you applied for the job. Part of their extensive background checks. I gave you a glowing recommendation. Thanks. What do you want? What do I want? Jeez, Adam! I know I did some questionable things in the past, but... a lot's happened in the last 2 years. To both of us. To je pravda. Asi na tom nezáleží, ale jsem rád, že jsi se s Pančej dostal. Očividně to ale vypadá, že jsi přistál pevně na nohách. Na rozdíl od spousty jiných lidí. You've obviously landed on your feet, though. Unlike a lot of other people. I've been lucky. I almost died in Panchea waiting for the rescue teams to dig me out. And I lost a lot of time after recovering from my injuries. You went back to Detroit, you saw what happened to Seraph Industries. I gotta look at it, briefly. Humanity was afraid of the potential we offered, and they lashed out. Broke into the building, stole what they could, and burned the rest. Those vultures at Tai Young Medical gobbled up what was left. Sometimes a dream has to die so a new one can rise from the ashes. You heard anything from Megan? After all we went through, I thought she'd stand by me. Still, you know, she always wanted to be at the cutting edge. She didn't see a future for herself in Detroit, so she went to VersaLife. She moved to Hong Kong? San Francisco. They've got an offshore research facility there named Rokoseka Beach. I'm sure you've seen it. California, huh? I wonder if she's told her mother. You want my advice, son? Write her out of your life. Because I'm damn sure she's written us out of hers. You talked to Pritchard lately? Frank! Out of all of us, I think he's the one who's changed the least. He'd probably tell you there wasn't anything about him that needed changing. I'm sure he would. But when the world transforms itself the way ours has, people need to adapt or get left behind. Frank's freelance now, but he's still in computer security, still in Detroit. I don't know if he'll ever leave. Your message said you were going to London. Casual trip? Or is this tied to the new dream? I'm meeting with the Santo Group, Nathaniel Brown and his investors. Santo? They built the Udalek complex, the Og Ghetto, here in Prague. Why are you meeting with them? Brown
John's got big plans. He wants to focus on real solutions, ideas that look to the future. You've heard of the Safe Harbor Initiative? I've heard of Rabia, the walled city he and his company are building in the desert for Augs. Rabia's just a part of it. We're talking about self-sustaining, energy-efficient arcologies that can be replicated anywhere on Earth. Cities built by the augmented, for the augmented. Where the dream of self-controlled human evolution lives on. It may not seem like it right now, son, but one day, people will move on from the incident. And when that happens, we'll be ready for it. I'm glad we caught up, Adam. I've always tried to look out for you, you know. That bombing yesterday. You didn't call to talk about the bombing. Just ask. Nothing, really. I just need a signature so I can finish filing the bankruptcy paperwork. You need my signature? Yeah, apparently there was some kind of bureaucratic mix-up caused by you being declared legally dead for a year. The apartment in Detroit was leased in your name, even though we paid for it. Fine. Send me the paperwork. Thanks, Adam. I appreciate it, really. Goodbye, Seraph. A můžeme dál sledovat televizu. Klidně na to sednu, jestli mě to pustí někam, měl bych si sednout a se nebudu moc teďko. Dá se sednout. Asi vypneme, že ano, dámy a pánové. Tak, dámy a pánové, pro dnešek já se asi rozloučím, protože jsme vyřešili pána a paní na holení, tak jsme jim vyřešili karty. Což teda náš úkol s nimi nekončí, ten pokračuje dál, který se teda postarají se o Bulgány a tak dále. Dobře, dostat se do čisté čtvrti, kde bychom měli tedy přepsat, jaké si data do nové falešné dokumenty, díky kterým mají šanci. Teda ani bude. Vyslanek a dokud je, se musí aktivovat pražské databázy AUBU, jinak jim k ničemu nebudou. Městská provod potvrzovací stanice se nachází v vládní budově v registru oddělení nad stanicí Monument. Tak samostná mise vede vedlejší do další části mise, mapy naší Prahy. My to se necháme na jindy tu mapu a mezi tím budeme pokračovat ještě v knihkupectví Kolera, protože ten je místním lokaci a tu se necháme na samostatný úkol na příště. To se, dámy a pánové, nenechte ujít, pokud se vám líbí, že nejsou kouty. Pokud se vám, dámy a pánové, Deus Ex nějakým způsobem líbí, já s tím mám trochu technické potíže, snažím se to ještě vyladit, trochu s tím pracujeme, doufám, že to bude ještě lepší. Musím tam nahodit i tu 12, podle mě by si technický problém být neměl, uvidíme, proč to dělá, proč to zlobí, dělá to jenom v těch 12 a to, když má i nejnižší nastavení, jinak opakuje, dámy a pánové, v tuto chvíli hrajeme na 11, tak 11 maximální nastavení ultra. Výjima je nějaký píčovin. Tak, jinak dámy a pánové, já se pro dnešek tedy s vámi rozloučím, mějte se krásně, nevěřte každému, pozor na policajty, pozor na, na všechno, co si máte dávat pozor. A do té doby zase někdy tady u nás v Praze, teda vy jste v Praze, takže jestli chcete, dámy a pánové, tak klidně vyjděte do Prahy a najděte si mě tady. Do té doby, nazdar, já příště budu pokračovat tady za Kohlerem, tak si to nenechte ujít, dejte lajky, dejte odběr, dámy a pánové, a do té doby, nazdar.